Tak jo. Jsem po 9 vítězstvích. Teda tuším, že je to 9. Že to bylo teprve 8 a tohle je 9. Chvilku to trvalo. Tak a to teď vám nevím. Přišel jsem tam na takový pěkný trik, který nevím, jestli je vůbec někdy napsaný a je to podobné, jako když se závodí. Myslím, že jsem první, kdo na to přišel, ale nedíval jsem se do nějakých návodů na internetu, takže si tím jistý taky nejsem. A to je ten, že když první kolo prohrajete, tak to pak máte jednodušší. Úplně stejný, jak když prohrajete na tady jsou první závodění, tak ty další závodění jsou pak jednodušší. Tady je to obdobné při každém boji. Tady jsem většinu z těch bojů, z těch pazak her, tady z těch 10 vyhrál na první pokus. Nebudu to nějak extra zneužívat, ale pokud budu mít příležitost buď hodit kartu, abych to uhrál na remízu v prvním kole, nebo ne, tak zvolím ne. Takhle. Ještě ne, to jsem chtěl říct. Jo, budu potřebovat jeden medipak, ten se tady asi nedá koupit. No, nejdřív dám to. Vyhrál jsem spoustu peněz, to jsem zapomněl ukázat. To jo, tady mám 7216. No, jsou nějak získat nekonečně peněz. Jako 750 za hraní. Stand. Prohrál jsem. Vidíte, kdy to říkám. Prohrál jsem jednou, jsem měl štěstí. Teď už nevím, jak to bude, ono se zase vyrovnalo, ale... Každopádně. 4 stand. A to úplně stejně, bohužel. Myslím, že tohleto kolo nikdo nemá žádnou výhodu. Vyrovnaný. Přesně jedna karta oba. Přesně jedno vítězství oba, tak vyrovnaný se to za svou dobu ještě neměl. Sakra. Začne jednou vyhrát, ale nemá karty. No, jestli já teď dostanu přes 20, tak je to úplně jedno. Hej, vidíte? Hebou kartu navíc. Se nevím, jestli mi to k něčemu bude, to záleží na to, co teď dostanu. No, není mi to úplně k něčemu. 20! Hezky. To je tak těsný, já mám jenom tohle stůl. Do prdele! Jak je to možný? Dvakrát 20 za sebou jenom náhodně ze žlutých karet. Znovu asi bude to, že nahrávám. Tak jsem prohrál. Zásadní důvod, proč... Je to sice o náhodě, ale nepřítelic vyhává je ten, že já vždycky začínám. To znamená, moje číslo se vždycky na 20 dostane téměř, no, v 90% případech začínám, že se mi na 20 dostane dřív než to jeho. Takže dřív než on může se dostat na 20 a prohrát kvůli tomu, že nemá pod 20, že má více jak 20, tak prohraju já, že více. Má? Nemá. Jen co se chtěl zpívat. Tady na šízoru. To bylo tak těsný. Kdyby nedostal ty 20 úplně na konci, jako... Je to tak o štěstí, že... A já mám zvládky na to štěstí smůlu.
Kež bych já měl několik dvacítek za sebe. Jej! No uvidíme. Přišel o kartu. Sám za karty. Ale my se teď on to má dřív výjimečně. 4. Pro to na 20. A kartu navíc, ale nevím, se ti píšu. Oh. Je skoro bez karet, tak nebude bez karet. Mám výhodu, nemá to jak dorovnávat. 4. Co zrovna má jedničku? No, tak teď se uvidí. Tak to jsem si prohrál. A všechny mý výhody šly do prdele. Jasně. Proč ne? Ježišmarja, jak to děláte na jednu takovou sumu? Dobře. Teď je to absolutně v nahodě. Do prdele! Ach jo. No se je to úplně na stejno, to se není možný, ne? Yes! Ah! Kakinja nawabagon! Bagua Shang Conti Machit Baba Hassan Shan. No Bamuri Rati Lai Kunka. Chiwa Aita Kan Kicha na Jupornibo. Kun Muri Ras Limo Poiwanga. Tongi Twama Ji. Human Ak in Inkatune. Ki Muri Ra Kun King. Tongi Twama Ak Inkotune. Tak, a když mi budeme prodávat, získám jenom za to o dost víc peněz. To je šestetný. Že jim je okolo prodávat věci. Na ty štíty už se tak nebudu skoro vůbec používat, to je dělat.